I'm doing right there. No, no, you're too late. His name is Yeah, no. You're the father. I miss him. Nevíš, čo sa vykochotí a uspievaj na hraného. Jak sa bez pozadí. A hlavne nejmenova, že to probudilo. A hlavne nejmenova, že jo. No kdo se probudilo? No to je pesek. Máš náš. Ježiš, ja som si ho nevšimla. Ne, on spí. Tak moment, tak kde je? No, ja vím. Božiatko, takové fajné. Další člen, já jsem si všimla ten misky. No nazdar, no ahoj. No nazdar, zlatičko. Je, ty jsi takový fajnový bejtek. No já. Je, ty jsi takový fajný, no. No. Chtěla ho na zara? Tam ještě mám stojky, jako. Tvrdě, no. Automaticky chtěla ho na zara, no. Pojď sem, kudědečko. Pojď sem, ne, džičine, pojď sem. Ne, tak on, ne, ale on nás čeká ode mě, že? Teď já tě budu to. Ty, on má tady nějakou vyrážku, anebo má křišťatka, dvě? Má vyrážky, ale je starý, má 15 let. Je, no, na. Dar. Ty zaslouží tak, jako aby ho trvala. To má brada v týdne, normálně na zádech, má vzadu a měl brada. Je 20. Pojď se pusy, no. Tak, tak nemůže, tak vedni to, no, dvouma rukama musíš. Chceš jít tu? Jsme se skladali. Mamka tam přidala. Kolobky. Šup do stavu kyselou na levu. Pochutnáš potom. Super, super, to nemá chybu. A utopence, normální utopence. Tak navzájem se filmujeme. A potom ještě podle chvíli pro tebe jsme měli. Nejlepší utopence, co jsem jedla, tak dělá Ilja Hoffmann. A tak vypadají takhle párdy. Tak dobré. A výborně. No to mám tež ráda. Já bych si to ani nevzala, víš jak, ale já ty patky já miluju. Zena nebo něco si mám. Já jim ten vzůz mám tež, to je dobré, plomby. Na nejlipce má ten pejtek. Maruj. Je Česko, neotvírej to.